Dobrý, krásný zvuk máme a jeden. Pokračujeme hraní. Dáme kritik. Mat. Dáme sně jasný trk. Teď máme 43, jo. Dáme. Kolik mám tady damage? Mám damage. Zrovna to až protáhnu, ty vole. Tuhle hru jsem koupil na Steamu za 5 Eček, takže to je nějaký, co to je, stovka? 120 korun, to mi dneska vrátilo, no. Díky Adel Šopalovic. Dáme. Větší srdce. Uvidíme, co to udělá. Ty vole. A dobré kosní, ty vole. A? Tak už dokonce i střílej, jo, ty svině. Či. Kuru. Mňa. Mi dávaj, ale. Co to je, co? Harvest. Deathnet. Attack speed. Oh, damage. Můžu koupit, to je 13, jo. 16. A tady to je... Meč. HP, maximálně. A šet braní se. To děláme, jo. Tu jsou taky ty vole, jsou rychlí. Hra je v předběžném přístupu na Steamu. Ty vole, můžu to dělat, ty vole. Oblík. Jel se tady, ty varo. Item. Torch. Ne. Adem. Tu už to je zase. Odkládali jsme na šestým levelu. Ty krásu, to je rychlý, to je těžký. Ah, sláva.
teď. Damage. Reflect. Range. A regenerace. Item 9. Kde máme? Jdeme dál. Dávo, jo. Jo. To je range 30, ty varo. Attack speed. Koukám, že už mám docházet, už se nám dávaj. A teď? Teď je HP regeneraci. Máme HP regeneraci. Trčo jsem. Tak to je ale hodně vymakanej. Dávaj mi ale. To není tak jen ruky. Když tam mám to silnej meč, to bude. Whoa.
Давай, давай. Ну, ты собирай. О, это был массакр. Браво. Опера генерации. Так продолжать его. А мам тут делать его. А тарифы кончили, но луком. Не? Два. Дал стоять своими. Медикал. Здравия. Там дойдем на тай. Cara, foi de branco. Yes.
Ne, od TV, on sad tu idem. Moj me zarišao tu ima radio još. Dobře, chápu, by měl jořet. Já už jsou všechny prachy. Regenerace nemám. Mám regeneraci. To vidím. Taký černé magické vodivo. Jo, to je takhle. To je ty. Vidím, že je hapečka, jo. Pašem se, rychlost. Tak mi. Vytvořili za postavu. Dávaj, no. 2000... 2000, jo, jsem zničil. Je to teď, tyhle. Broko. Ej, kombi, já jsem jí mohl kombinovat, ty vole, já jsem idiot. Ta. Jdem. Jdem do toho, no.
Hrali kam dojde. Tá dobrý umírá, ale... To není držet, no. Kurva. Jen tak tak, ty varo. Tak, nebyl HPče. Jo. To je turec. Jdem na to. Jdem na to. Jo, koukám mě. Ježiš, tady já hodně smrdu. Co mi dávaj, ale? Můžu zdržet. Dva. 5 sekund. To tohle bylo teda hodně těžký. Máme... Zdravej, no, na to. 50 minutu musím vydržet. To jsem zdravej. Nebude dobrý, to není dobrý. Oj, jen tak tak. Taky nožík. Ráno. Okay.
joga em de esquina, tá aí pra te ver. Eu admirava ele, ele não estava lá. Não sei se olhar, se estou lá. Aí tá. Leva menos ataque. Não sei se eu vou nível, mas eu acho. Ok, tá, tô uma boa agora. Só tô vendo a mão isso aqui. Thank you.
Armory defense. Tak, ten dává, ale. Ten dává, když mrdně. Ty vole, starou teku. Ty krásu, moc jsem zrovna. Tohle bylo docela silnej, no. Moc jsem si ji neužil. Nic. Uvidíme, jak to bude vycházet, teda uvidíme, jak to bude vypadat. A někdy příští je u nový hry. Tady to byla hra pro tato. Bro, to vypadá spíš jako brambora strana. Takže já se s váma loučím a někdy příště nové. U nového gameplay. Ne, počkej, to není gameplay. Nevím, jak to říct, ale to nevadí. Děkuji, že se díváte na toho video.